Dneska mám pro vás krátké zamyšlení. Právě před 23 lety taky byla zima, rok 94, kdy jsem měl 10 let v zaměstnání, zrovna výročí, a byl jsem vyhořelý. Nebavilo mě už chodit do zaměstnání s takovým nadšením a elánem, jako když jsem začínal jako mladý zobák. A řekl jsem si, že hele, tohle přece není všechno. Neměl jsem čas na rodinu, na děti. Finančně to bylo tak, že jsme vyšli a měl jsem jiné ambice. Tak jsem začal jsem hledat možnosti a zjistil jsem, že změnou zaměstnání si nic nepolepším a že jediná možnost je začít prostě podnikat, začít dělat sám na sebe. A já mám pro vás dneska, mám tady 5 takových možností, jak člověk, pokud chce opravdu dneska mít život ve svých vlastních rukou a chce být svým vlastním pánem, tak ví, že musí začít podnikat. A pokud hledáte možnosti, už to máte ujasněný, že chcete začít podnikat, tak mám tady pro vás pár tipů, které vám můžou pomoct. Takže jaké jsou možnosti, jak dneska člověk může začít podnikat? První možnost je, že si můžu koupit už zaběhnutý existující biznis. Ovšem tam samozřejmě narážíme na finance, hodně peněz, které člověk většinou na začátku nemá. A taky zamyslení nad tím, když to někdo prodává, proč to prodává. Přece kdyby to bylo tak výnosné, tak to asi bych to neprodával. Druhá možnost, jak začít podnikat, je koupit si franšízu. To znamená ověřený systém, který ovšem naráží znovu na určité pravidla a samozřejmě finance, je to extrémně drahá záležitost. Třetí možnost, jak člověk může začít podnikat, je, že může něco vybudovat od nuly, čili najde svůj talent, najde něco, v čem se dobře cítí, s čím rezonuje a jde tímhle směrem, má tohle zaměření. Samozřejmě tam potřebuje velký kapitál, na začátek trpělivost a je tam určitá konkurence a všechny tyhle věci, které jsou spojeny vlastně s tím, když člověk začne budovat od nuly. Já fandím těmhle lidem, ale neměl jsem tehdy ty koule to prostě udělat, ale je pravda, že velmi malé procento lidí takhle nakonec uspěje. Čtvrtá možnost je ta, že se stanu investorem a jsou lidi, kteří takhle dokážou určitě se solidně finančně zabezpečit, ale potřebuje člověk být hodně chytrý, musí v tom umět plavat a to taky nebylo něco, co bylo pro mě a tahle oblast pro mě byla mimo, ale věřím, že jsou lidé, kteří dokážou tímhle směrem taky takhle začít podnikat tady na téhle bázi. Nicméně pátá možnost, která se tady objevuje, je to, že člověk může začít využívat něco, co už je ověřeno, co mě stojí minimálně investic, není tady tedy riziko žádný, můžu si přitom nechat své zaměstnání a to je síťový marketing. A to bylo něco, co mě oslovilo už v roce 94. A to už je 23 let, kdy pracuji v síťovém marketingu a díky němu máme fantastický životní styl. Pomáháme dalším lidem rozjíždět jejich biznesy v síťovém marketingu. A je to úžasný v tom, že člověk opravdu neriskuje, zvolí si své tempo a může v zásadě se stát svým vlastním pánem a vybudovat si postupně obrovský biznes. Samozřejmě je to taky práce nad sebou, jsou tady různé překážky po cestě, ale člověk dělá sám na sebe a pro sebe a to je důležité. Takže pokud hledáte možnosti, jak v dnešní době začít podnikat, máte ujasnění, že opravdu chcete začít podnikat, že nechcete zůstat pouze u toho být zaměstnán, být pracovat pro někoho, tak jsou možnosti a dneska díky online světa je to fantazie. My jsme začínali v tom off, jo, a dneska ani jsme netušili, co bude a dneska to můžeme maximálně využít. Já jsem nadšený z těch možností online podnikání. Propojujeme ten živý svět s tím online světem a síťový marketing díky tomu dostal úplně novou dimenzi, novou energii, můžete ji využít a jsme připraveni pomoct lidem, kteří vidí možnosti v téhle oblasti a jsou ochotní pro svůj biznis pracovat. Mějte se krásně, ahoj, čau.